Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska jsem si pro vás připravila video zase trošku z jiného soudku. Dlouho jsme tady neměli pletení z papíru, takže jsem si připravila takovýhle košíček, který má vlastně tady místo té stuhy díry. Můžete to využít takhle i bez té stuhy, nebo i se stuhou, to už je na vás, jak se vám bude líbit. Já ho ještě nemám natřený zevnitř, protože jsem potřebovala natočit tohle video, ale teď už ho můžu dodělat, aby mi to konečně přes noc uschlo. A vy se pojďte se mnou podívat na návod. Ze všeho nejdřív si připravíme vyplétané dno. Návod vám dám tady do videa a odkaz vám dám i pod video. Dál si připravíme nějakou oplétací nádobu, samozřejmě ruličky, kolíčky a lepidlo Herkules. V prvním kroku si musíme prodloužit obvodové ruličky. To jsou ty ruličky, které vlastně z toho dna trčí. Jednoduše si je prodloužíme nastavením ruličky a přikoličkujeme k oplétací nádobě. A teď budeme vlastně pokračovat v pletení tak, že jednu ruličku budeme podsouvat pod obvodové ruličky a druhou pod. Vždycky to uděláme tak na střídačku. Obvodové ruličky jsou ty, které trčí nahoru. A vždycky si jednu odkolíčkujeme a pak zase přikolíčkujeme a podstrkujeme vlastně ty neobvodové oplétací a oplétáme takhle dokola té oplétací nádoby. Doufám, že jsem to vysvětlila srozumitelně, takže ještě jednou. Vždycky si odkolíčkujeme obvodovou ruličku, vlastně dvě ruličky tam máme. A jednu ruličku prodáme spodem a druhou horem. A takhle pořád dokola okolo celého kýblíčku a obmotáváme, až se dostaneme do výšky, kterou potřebujeme. Tady můžete vidět, že jsem špatně zasunula ruličky do sebe a oni se mi právě rozlepili, takže je vlastně takhle jednoduše zalepím k sobě a přimáčknu. Ale dávejte si na to pozor a ty ruličky zasouvejte pořádně, aby se vám pak celý košíček takhle nerozmotal. Tady už vidíte, že jsem lehce pokročila. Nezapomeňte ruličky vždycky pořádně sestrkat dolů, aby byl košíček hezky plný a pevný. A teď se vrhneme vlastně na vypletení té dírky. Jednoduše tady vlastně ruličky ukončím a přilepím je k sobě tam, kde skončily a zasunu lehce jakoby dozadu, do středu košíčku, aby nebyly vidět. A teď si odměřím šířku stuhy a vlastně podle té šířky budu začínat obmotávat zase košíček. Takže si to vyznačte třeba tuškou nebo takhle nechtem si udělejte rýhu a tam vlastně přilepíte další dvě ruličky a začnete obmotávat. Po zaschnutí lepidla postupuji tak jako na začátku košíčku, jednoduše vždycky prostrčím jednu ruličku spodem a druhou horem. Snažte se okolo celého košíčku držet výšku té mezery, aby se vám stuha vešla všude. Tady to bude trošku piplačka, protože nám to vlastně bude ujíždět ty ruličky, takže si je můžete třeba v některých místech přilepit lepidlem Herkulesem jako já tady, nebo jednoduše zakolíčkovat a potom je rozpustíte. A jak můžete vidět, já už jsem košíček dopletla do výšky kýblíčku, podle kterého jsem obmotávala, ale pokud chcete třeba vyšší, můžete si nádobu jednoduše popovysunout a oplétat dál. Mně tahle výška stačí, takže nádobu už nebudu potřebovat, vyndám ji a teď vlastně udělám uzávěrku toho pletení. Tady jsem si vlastně ještě v různých místech košíček zakolíčkovala, aby se mi vlastně nehejbaly ty vypletené strany, kde je ta díra, aby mi nesjeli, takže jsem si je takhle zakolíčkovala a jednoduše trošku slepým lepidlem a ono to bude držet. A teď se vrhneme vlastně na ukončení košíčku.
Vezměte si vždycky dvě ruličky a přehněte je přes ty následující. Pak si mi tady zakolíčkovala a pokračovala dál takhle po celém obvodu košíčku. Takže vezmeme dvě ruličky, zakolíčkujeme a přehneme přes ty dvě následující. A u té poslední, kterou už vlastně nemáme přes co přehýbat, je prostě jednoduše přehneme do středu a přilepíme herkulesem. A tyhle přečnívající ruličky jednoduše odstřihneme a můžeme se vrhnout na barvení. Já už jsem si košíček lehce nabarvila a budu natírat ještě další vrstvou. Na barvení můžete použít třeba barvy ve spreji, akrylové barvy a já jsem si teď koupila barvu na natírání zdí. Koupila jsem si tenhle bílý Primalex, protože barvy ve spreji jsou velmi drahé a s mojí spotřebou se mi tohle prostě vyplatí víc. Tak to máme za sebou, doufám, že se vám košíček líbí, doufám, že jste návod pochopili, je to vlastně pořád ten samý styl pletení. Návod na tohle dno už jsem vlastně dělala, dávám ho do odkazu dolů, budete ho mít možná i v odkazu tady ve videu. To uvidím, jak to stihnu. A vlastně pak už jenom začnete oplétat nějakou nádobu. Já jsem si obmotala kýblíček KFC a vzniknul z toho takovýhle krásný košíček, který já si dám zřejmě do koupelny a postavím se do toho hřebeny. Celkově jsou u mě na kanálu videa s pletením z papíru nejsledovanější, takže mi dejte třeba nějaký tip, co by vás zajímalo, co bych měla třeba z papírových ruliček uplést a já to zkusím nějak vymyslet a něco natočit. Určitě tohle není poslední video, teď se na ně chci zase víc zaměřit a věnovat se těm ruličkám, protože mě to baví a je to vlastně takový, je to krásný, kde seženete takovýhle krásný košíček. A ještě když se ho sami vyrobíte, můžete ho darovat, můžete v něm mít třeba kytičku jako květináč, to může sloužit, má to široké využití. Tak já doufám, že se vám návod líbil, věřím, že u mých videí zůstanete i nadále, podívejte se na starší videa a pokud ještě neodebíráte, dejte odběr, budu za něj určitě ráda. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj! Vítejte u nového videa a dneska jsem si pro vás připravila video na téma pletení z papíru, Ahoj, vítejte u nového videa a dneska jsem si pro vás připravila video na téma pletení z papíru.